Hey guys, so this is a poem that I wrote after our presidential elections, but unfortunately it turns out that it's applicable to most of the elections we have in my country. And it's called The Ministry of Common Sense. Ministerstvo zdravého rozumu rozhodlo, že zruší vědu a nechá jenom vlastivědu. Protože vole, ráno vstanu a vidím, že slunko někde vyleze a někde zapadne. Tak snad každého normálního člověka napadne, že je zem asi placatá a to slunko ju tak to objíždá, jak kdyby. No však ty jsi to někdy viděl, že je kulatá? Ne? Tak co meleš? Žijeme ve světě středně velkých těles a nevíš nic o ničem, co se kolem čeho točí. Nevěř ničemu, co jsi neviděl na vlastní oči. OK, a proč? Protože to říkají vědci? Boom, argument z autority přeci. Jsem včera četl dvoustránkový článek o argumentačních faulech. Si v prdeli, teď v životě nevyvrátíš mou teorii o kentaurech. Protože to, že jsi viděl 100 bílých hlabutí, neznamená, že ta 101. nebude černá. A kdo je tady berná mince? Já nebo ty? Necháme to rozhodnout tyto dva exoty. Znám týpka, co celý život kouřil a dožil se 92 let. Boom, výzkumy škodlivosti kouření jsou lobby vousatých hippíků, co nezežerou nic, co nemá květ. No a co, že toustovače toustují a letadla létají? Že jsem byl před 5 minutama na Facebooku v tramvaji. Že až si zlomím nohu, budu chtět odvést do nemocnice a tam udělat rentgen. Vím, že nehledě na postrannou vědu vše vyléčí leda chleba s domácím medem. Jednoduše a stručně můžu jebat metodu vědy, protože můj instinkt je lepší. Loni o Vánocách byla v Buchlovicách na náměstí zima jak v prdeli, to, že mě nikdo neříká, že na Antarktidě tají ledy. Ministerstvo zdravého rozumu rozhodlo, že zruší filozofii, protože vousatý rozum brada nezachrání zraněnou kólii a nevymění prasklou olejovou vanu na ojeté Felicii. Na co gnozeologii, když máme homeopatii a místo postulování nových kategorií radši nauč se pořádně smažit cépy. Filozofie se musí vzdát, je dnešního světa Francii. Proč? Bychom se měli ptát, proč. Důležitější je jak a hlavně za kolik. Chci sundat z piedestalu Whiteheada, Nietzscheho, Patočku a koho dál, nevím. A posadit tam to nejkrásnější, co kdy člověka může potkat. Slevy. Ministerstvo zdravého rozumu rozhodlo, že zruší náboženství. Ještě by nám čmoudi z východu dotáhli mnohoženství a věřící, co se nevzdávají svého přesvědčení, obličejem ke zdi. Rázem z vesáka SSák, když dostane do ruky kvér. Včera usměvavý montér, dnes instantní popravčí na 9 mačká páčku. Klidně mačetou rozseká na stračku všechny, kdo věří ve vousaté dobro na mráčku. Dostanou levačku, kopačku do huby, narvatku z vepřového špekáčku a setnout hlavu i s turbanem. Ministerstvo zdravého rozumu rozhodlo, že ženy jsou ženy a muži jsou muži, že pářit se mají jen ti ze stejnou kůží, že očkování je jedovatý bullshit, že všechny ženy jsou v jádru kurvy, že Čech je víc než Maďar, že zabíjačka je lepší než halal, že Hitler dal lidem, co měli hlad, takže to byl vlastně celkem fajn chlap, že GMO je proti přírodě, páč přirozené jest párky, co koupíš v jednotě, že pivo je zdravé a pravé vědění získám hravě právě tím, že se řídím tím, co cítím. Ministerstvo zdravého rozumu rozhodlo, že je potřeba zhodit všechno cizí ze schodu a před vlastním prahem vyrobit ocelovou závoru. Ale no tak do prdele. Je dobré mít metodu na zliskání a rozkopání vlastních názorů. Cheers.